Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořad Show and Tell, kdy vám ukazuji nové karty, buď z mé sbírky, nebo nové karty na přeprodej, či prodej přímo na Absolutu. Dnes tu máme kombinaci prodeje a přeprodeje. Mám tu dvě hromádky nových OPG Platinum a Neon Yellow Surge. Jsou to parálky exkluzivní pro Blasterboxy a těch Blasterboxů existuje víc variant, pak jsou ještě Blue Surge a Red Surge. Viděli jste, myslím, že jsme měli původně jedný Red Surge rozbalovačku na našem YouTube. Ty Blastery se teď pohybují kolem nějakých 600, což je velice podle mě výhodná cena. A rozhodl jsem se, že na Absolut jich pár pořídím a ty boxy rozbalíme. Nebudu už z toho dělat video, protože těch blasterů jsme rozbalili tuším 3 už na náš YouTube kanál. Abychom měli nějakou zásobu těch Yellow Surge paralelek, které nejsou tak dostupné třeba na IPeku a podobně. Podobnou myšlenku měl asi i pan Hrbek, protože ten blaster se celkem vyplatí. Kromě těch Yellow Surge tam můžete najít další, myslím jednu Rainbow paralelku, jeden insert a jednu další parálku, což vlastně se nám povedla tuším jednou Red Prism, Violet Pixels, Aquamarine a podobně. Dokonce v jednom blástru byl i roký podpis, takže ty blástry vyjdou cenově velice zajímavé, když to porovnáte s hobbyboxem, pokud nejdete úplně po těch hobby exkluziv kartách, tak si myslím, že je to velice zajímavé. A takže nám od pana Hrbka přišla velká zásilka karet na předprodej, právě platinumek, mezi kterými byla i tahle hromádka a Neon Yellow Surge. Karty se objeví samozřejmě na webu a já vám aspoň dneska ukážu, co se nám podařilo. Tohle je naše hromádka a pak hromádku pana Hrbka, takže co se naskladní na web a tady co se nám podařilo, ještě nějaké blastry asi otevřeme. Takže Gallagher, Kadri, Subban, Goodrow, Backstrom, Giroud, Giordano, Aiko, Manta, Braden Shen, Colin White, Joe Pavelski, James Van Riemsdyk, Roman Josi a povedl se Dominik Kubalík a po druhé už se nám povedl David Pastrňák. Ono vlastně jakékoliv lepší jméno na té paralelce si myslím, že je cenově velice zajímavé a ty karty jsou hlavně krásní. Jo, takže krom těch lepších jmen jsou pak velice, velice zajímaví nováčci na těchto paralelkách. Pár si jich tak povedlo Broberg, Ian Mitchell, Nick Robertson, Connor Ingram a Michael Di Pietro. Jo, ti nováči jsou zajímaví. Myslím, že ještě jsme měli jednoho Bayrama a ten byl malinko ťuklý, tak jsem ho ani nedával do nabídky. Ještě nevím, co s tou kartou udělám. Těch karet bude asi vícero. Nicméně, jak říkám, pokud se vám podaří chytnout na tom dobré jméno, myslím, že je to zajímavé. Tak rychle prolítneme, co tady máme od pana Hrbka. Tak. Josi, Bailey, Weber, Tierney, Ekblad, Brown, Reinhardt, Gallagher, Carlson, Filppula, Miller, Aho, Zach Parise, Tarasenko, Backstrom, Ehlers, Kruk, Werensky, Dubois, Kempe, Laine, Henrik. A na některých kartách, vlastně můžete to vidět teďka na té Crosbyho kartě, co se nám podařilo vytáhnout z OPG, těch platinovek, prostě bohužel to dělá. Viděl jsem to i, kolikrát to nejde poznat naživo a na skenu to na vás vyskočí, ale opravdu naživo to lehce přehlednete, měli jsme myslím i v alurkách Dryside a takto, jestli tady vlastně vidíte tu vynechanou čáru, kdyby v tom efektu toho Yellow Surge, to kdyby v, nevím jak to vzniká, nicméně tenhle problém nemá jenom Upper Deck, ale mohli jste to vidět vlastně, my jsme s Daným otvírali Panini boxy NBA a tam jsem taky narazil na kartu se stejným problémem, vydávám to na internetu celkem často. A my tuhle chybu poznačíme, protože na skenu to jde vidět, kartinách samozřejmě jako nic není, tam prostě vynechaný ten efekt, jo, takže to není, no nevím jak by se k tomu stavili na gradování, ale karty přidáme jenom s označením. Takže třeba Hedman to má, pak to je Barzo, Kreider, Lee, Perron, DJ Oshie a nakonec si ty lepší jména. Binnington má bohužel stejnou tu chybu v efektu. Flery, Carey Price, Sidney Crosby. Tyhle jména už si myslím, že jsou velice, velice zajímavá na těch paralelkách.
Kyle Makar, Austin Matthews a Connor McDavid, který mi třeba na téhle paralelce chybí, ale má stejnou chybu. A vypadá to, že to byla nějaká sériová chyba na stejném místě. Objevují se kolikrát různě po té kartě a tady mi přišlo, že jsou všechny na stejném místě. Což je škoda, možná ta karta furt nějakou hodnotu má a třeba to někomu uvadit nebude. Abych to asi zvládl, kdybych to vytáhl, když si kartu nechal a časem bych se třeba snažil se nad jinou. Do té karty opravdu jinak nic není, ale poškození to je. Nebo nějaká chyba to je. A pak teda nováci, Sederström, Mitchell, Berovin, Kurašev, Alexiev, Turkov, Broberg, Ryan McLeod, Peyton Krebs, Nick Robertson, Connor Ingram, Igor Šarangovič a Tim Štycla, to si myslím, že je asi nejzajímavější karta. Z toho, co jsem tady dneska ukázal, krásný kousek, myslím si, že Štycla ještě se může ukázat. Ty karty jsou prostě krásný. A tak to je pro dnešek vše, já jsem si to takhle zjednodušil. Přidáme vlastně ty naše karty, přidáme hned a pokusím se zpracovat i s dalšími kartami od pana Hrabka tuhle hromádku. Těch Yellow Search k tomu přijdou, přibudou všechny ty inzerty a paralelky, co byly zároveň s tím. Bude tam hodně Rainbow, Sunsetu a inzerty a podobně, takže můžete očekávat. A myslím si, že ty Yellow Search, minimálně ty naše zároveň s tímto videem už by měly být vystavené. Pokusíme se i ty další. Tak jo, a my si dáme soutěž o box MVP 2021-2022 a dnešní soutěžní otázka zní: líbí se vám nové Neon Search paralelky ve všech barvách? Minule jsem se vás ptal, která barva se vám líbí nejvíce. Teď se vás ptám z pohledu sběratele, jak hodnotíte rozšíření o tyto tři paralelky? Už těch, jestli těch paralelek není už podle vás moc, nebo jestli je to akorát, tyhle jsou třeba cenově dostupnější, tím, že nejsou limitované, tak jich bude i celkem dosti a ty karty vypadají super, takže já to hodnotím velice kladně, hlavně je ten blaster něčím zajímavý. A zase nemusíte jít třeba do extrému, jak to bývá a třeba v basketbalu, kde těch paralelek jsou desítky a desítky a člověk už pak ani nepozná jednu od druhé, pokud to, si to nepřečte. Takže dejte vědět, jaký je váš názor, jestli jste rádi, že se rozšířily o tyhle platinumky, se rozšířily o tyhle typy paralelek, nebo jestli byste to uvítali třeba na nějakým menším počtu. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, čeká nás 22 minut, které jsem musel malinko posunout a pak nás taky čeká velmi zajímavý Goldbreak Allure z loňského roku, nebo ty první Allure 1920, už se to tak prolíná, takže to je už 2 roky zpátky skoro, a je to vlastně první ročník, nováčkovská sezona Kyla Makara a bratru Hughesu, takže si myslím, že to bude zajímavé. To je ode mě vše, mějte se fajn, ahoj.